Je ještě naděje dělat prodej, obchod, biznis pro zákazníky a dlouhodobě dělat to poctivě? Podíváme se, jestli soutěž je dobrým způsobem získávání nových kontaktů na zákazníky, případně jak. A co si myslím o nekonečném růstu obratu, případně honění se za plánem. Jdeme na to. Ahoj, vítám vás u 50. jubilejního dílu Já nic nechci. Já jsem dostal e-mail od věrného diváka Tomáše. Jestli bych mohl připomenout to, že se dá dělat obchod poctivě, nebo že se má dělat poctivě, ať už je to člověk nováček, nebo pokročilý obchodník, který to dělá nějakou dobu, a díky tomu dlouhodobě. Je to samozřejmě úžasná myšlenka, Tomáši, a já ji jako podporuju. Tohle je věc, která smysl dává. Já to rád připomenu. A na druhou stranu musím říct, že pořád se setkávám s tím, že ten pohled těch lidí, kteří do toho obchodu buď přicházejí, nebo dokonce nějakou dobu dělají, což je úplně o to horší, je pořád takovej, že vlastně jediný způsob, aby jsme zákazníkovi něco prodali, jo, tak je mu nějakým způsobem zalhat, jo, taková lež ve prospěch zákazníka, tyhle ty keci. Něco ve smyslu nějak oblbnout toho zákazníka, aby prostě si to vlastně koupil hlavně, a to je to důležitý. A ono není asi třeba jako čemu se divit, jo? Když se podíváte, co se v těch školách učí o tom prodeji a o tom marketingu, ne třeba všude, ale bohužel většinou, a nebo obecně, co se říká i v těch marketingových poučkách, tak všechno to tak jako svádí k tomu oblbnutí toho zákazníka. Takže potom asi není divu, že ty lidé v té hlavě to tak jako špatně přepnou a začnou ty věci dělat jako tak, jak by asi dělat neměli. Každopádně to podle mě asi to, že to, co vidíme v médiích, že jo, obchodník tamhle někoho podvedl a vzdělávací akce, babičky, dědečkové, jasně, samozřejmě s tím nikdo nesouhlasí, to je tutový. Takže to je další věc, která nám do té hlavy tak jako proudí. Proto se ani tak lidi nechtějí stotožňovat s tou profesí toho obchodníka. Na druhou stranu, to, že to ty lidé dělají, já bych řekl, že ano, to je jako to je strašný. A ještě horší mi přijde, že jako ta společnost to respektuje. A teď nemyslím jenom společnost jako tu firmu, kterou třeba někdo zastupuje, ale myslím společnost jako lidi. A možná, jak jsem řekl, já to jako nerespektuju, že jo, co já vím, tak se pojďme se podívat na takovou jednoduchou věc, že tak nějak nakupujete někde, že jo, něco prostě. Jak je možný, že pojedete do nějaký jiný země, třeba do Německa, a tam zjistíte, že ten stejný produkt, který se vyrábí v České republice, se prodává s jiným složením, lepším, větší obsah masa, méně konzervantů a podobné věci, a dokonce ještě levněji. No jestli vám tohle nepřijde jako podvod, tak já už nevím, mně to jako podvod přijde. A přesto není problém si v té České republice, pokud tohle zjistíte, si stejně koupit ten produkt tady s tím horším složením. Protože nám nic jiného nezbývá, tomu nevěřím. Prostě nejsme ochotní, jako no tak ty peníze nějaký to stojí, nechal jsem se podvést, nevadí, vezmu si ho. Doufám, že jim jako nežereme ty statistiky toho, jo, že každý národ má jiné chutě, a proto jsme zjistili, že Češi potřebují třeba ty konzervy s nižším obsahem masa, jo, to je přesně to, co oni chtějí, jo, jako to doufám, že jim nežereme úplně. Jak se říká, nevěřím statistice, kterou jsem si sám nesfalšoval, jo. Takže tohle mi přijde úplně stejný podvod. A pořád se to tak nějak respektuje, moc se o tom nemluví, nebo občas to někde zazní v nějakých médiích, ale je to všechno. Ale pokud my sami jako jednotlivec neuděláme nějaký krok, tak se prostě nic nezmění. Jo? Takže pokud jako potom už masa se lidí přidá k tomu, že něco nerespektuje, tak je pak větší šance, že se něco změní. A stejně tak to bude u těch obchodníků. Pokud ty zákazníci a už dneska jsou daleko chytřejší, víc si ověřujou, dávají si větší pozor, od koho nakupují. Což je ve výsledku pro ty obchodníky, kteří to dělají dobře, podle mě vlastně výhoda, protože to velice rychle ten zákazník pozná. Tak na závěr musím říct, že ano, je naděje dělat obchod poctivě, dlouhodobě, dělat obchod pro lidi. Pojďme na první otázku. Ahoj Honzo, koukám na tvá videa, které jsou perfektní a hlavně mi dodávají odhodlání dělat něco dál. Měl bych pro tebe jednu otázku. Co si myslíš o využití dalších možností získávání kontaktů, a to tak, že bych třeba vyhlásil na svých stránkách soutěž o nějakou věc či službu? Myslím to tak, že když se někde soutěží, musí se například vyplnit mail, telefonní číslo a tak podobně. Dalo by se tedy toto využít pro nové kontakty? Přeji ti hodně úspěšných obchodů, měj se hezky, Jirka. Ahoj Jirko. No,
Je to cesta, jednoznačně. Tohle je jedna z cest, jak získávat vůbec nějaký kontakty na potenciální zákazníky, jak píšeš, třeba vyhlásit nějaký soutěž a tak dále. Musíš potom samozřejmě vidět, jak to zpropagovat, tu soutěž, nebo obecně nějakou kampaň, kterou potřebuješ, na kterou potřebuješ vlastně ty zákazníky získat a z toho máš nějaký kontakty. Teď pomineme nějakou právní věc, že je schraňování kontaktů a tak dále, ale tak dejme tomu, že to budeš mít pohlídaný nebo ošetřený. Tak bychom se mohli podívat na ten obsah toho, co říkáš. Tak dejme tomu příklad, jo, jestliže budeš prodávat stoly a vyhlásíš soutěž o, já nevím, tablet, tak si získal kontakty na lidi, kteří by chtěli tablet. A nejsem si úplně jistý, jestli to je tvůj zákazník na koupi tvého stolu. Ta myšlenka je principiálně vlastně stejná, záleží prostě, co děláš za biznis. Jo? Takže jako uvědomit si vlastně, jaký kontakty ke mně vlastně přijdou. A bude to trošku o pokusu omyl, řízeným pokusu omyl, aby se trochu zjistil vlastně, jestli to je ten správný kontakt, který vůbec chceš získat. Protože zažil jsem už spoustu kampaní, kde zákazníci, a já sám jsem takovýhle kampaně dělal, kde jsem pozbíral nějaký kontakty, ale zjistil jsem, že vlastně to není ten kontakt, který bych chtěl pozbírat. Protože vlastně to není ten zákazník, který by mohl něco koupit. Takže je to o tom se zamyslet, jakýho člověka vlastně hledáš. Proto se dělají soutěže, třeba, nevím, řeknu příklad, protože děláš ty stoly, příklad, tak soutěž třeba jako, já nevím, kdo vyfotí nejhezčí fotografii, jak uspořádal stoly ve svém domě, já nevím, teďka mi to nenapadá. Jako, že už je tam jako větší šance třeba, že ten zákazník, jako ty stoly jsou mu nějak třeba blízký nějakým způsobem, jo? Nebo naopak, těch stolů to asi není úplně správná věc, ale dejme tomu, že by si třeba prodával, já nevím, ty tablety možná zpátky, to bude možná zajímavější, třeba ty tablety, tak ty zákazníci asi na tom chtějí něco dělat. A ty tu soutěž, nebo to nemusí být soutěž, jo, nějakou kampaň, můžeš vlastně vohnout do toho, co ty zákazníci na tom budou dělat. Jo? Jestli jako tušej, co, můžeš dávat obsah. To, co frčí samozřejmě, je, že dáváš nějaký obsah v vozovkách zadarmo nebo za ten kontakt, kdy ty zákazníci něco opravdu reálně získávají, neměl by to být nějaký balast. Jo, mělo by to být opravdu nějaká reálná zajímavá věc, jak vybrat dobrý stůl, co všechno se dneska dá na tabletu dělat, jaký jsou nejzajímavější aplikace na tablet a podobně, nebo jak si vybrat tablet, který vlastně já jako člověk potřebuju, nějaký test a podobně. To jsou všechno zajímavé věci, které si myslím, že ty lidé ocení a ty získáváš nějaký kontakt. Ale i tak pozor, ten člověk nic nekoupil. Je to člověk, který zadarmo něco získal a neznamená to, že to bude tvoje kupní síla jako taková. Jo? Takže ano, je to cesta, dej si pozor, co pozbíráš, řízený pokus omyl, podle mě. Když někdo řekne nějaký nějaký triky, jo, jako jak přesně, jako, nebo konkrétně, že by řekl, přesně takhle to bude fungovat, tak tomu bych se určitě vyvaroval, protože vždycky to bude nějaký řízený pokus omyl, který budeš muset vyhodnocovat. Dobrý den, jsem prodejce autodoplňku již 7 let. Chtěl bych se zeptat, co si myslíte o pojmu nekonečný růst obratu. Chápu, že každý obchodník chce mít větší a větší tržby, ale kde je konec? A mám ještě jednu otázku. Co si myslíte o měsíčním plánu, který se musí plnit a který mi vedení firmy každý rok zvedá? Moje odměna je závislá nikoliv na provizi, ale na tom, na kolik procent splním daný plán. Nepřijde mi fér a poměrně mě to frustruje. Honit se prostě za plánem, který si někdo vymyslí a může za ně dosadit v podstatě jakoukoliv cifru. Díky, Tomáš. Ahoj, Tomáši. Co se nejdřív týče toho nekonečního růstu obratu, na který se ptáš? No, v podstatě je to pravda. Ono, kdyby vlastně ten obrat nějak nerostl, nebo se, to nemusí být obrat, jo? To může být zisk, to může být nějaký podíl toho trhu. Protože i tak, kdyby se všechno stagnovalo, tak ostatní rostou. Protože něco se děje, nějak se svět vyvíjí a minimálně inflace jako znamená, musíme vydělávat víc. Nám nic jiného jako nezbývá. Takže ty si budeš muset uvědomit, že ta firma, pokud jako ty uděláš nějaký výkon, tak bude očekávat, že prostě uděláš příště větší. To je taková ta v obchodničině prostě hold v uvozovkách ten burt, který se posouvá prostě dál a dál. Tohle, s tím se budeš muset smířit. A spíš to jako možná pochopit, než jenom jako smířit. Že se to prostě dít musí. Musíme růst. Stagnace je pomalejší úpadek. Venku hodiny tikají. Růst je jediný způsob vlastně jak vydržet, jak se adaptovat na tom trhu a podobně. Takže kam to může růst? No to je otázka, jaký jsou limity, jaký jsou možnosti. S tím taky souvisí, jak ta firma vytváří prostředí pro tebe jako pro obchodníka. Jo? Jaký jsou vlastně nové možnosti, přidala nový produkt na trhu, tvoří nový trh možná úplně. A v tu chvíli samozřejmě zase potenciály toho růstu jsou úplně jiný. Nebo se něco stane na tom trhu. A pak tady máme druhou otázku.
měsíční plán, který se ti zvedá a tak podobně, a že na něm nejseš závislý provizně, ale na kolika procent ho splníš. Což je ve výsledku tak trochu provizně. Jo? Já se asi můžu podívat, procentuálně bych spočítal, co ten jeden obchod v úzovkách jako znamená, a vlastně si můžeme říct, že to je tak nějak jako provize. Z mojí zkušenosti vím, že obchodníci raději pracují na plánu, který je složený třeba z více možností, z více složek, kdy třeba jedna z těch složek je provize za každý obchod, třeba ne tak velká, ale opravdu za každý obchod, kdy vlastně je tam ta snaha teda toho zákazníka nějakým způsobem dotáhnout do konce, protože vím, že to mám zaplacené. A zároveň je tam plus odměna ještě za to plnění plánu. Jo, takže to by bylo samozřejmě ideální, samozřejmě každá firma funguje nějak jinak. Pokud v té firmě se ti líbí, funguje ti to tam dobře, je to jediná věc a jsi ochotený tolerovat, tak bych asi nic jako neřešil. Každý máme možnost volby ve výsledku, že jo. A co se týče toho, že ti to neustále zvedají a nějak to frustruje, že se musíš honit za plánem, to bych skoro řekl, že je obecně myšlení obchodníka. Jako v podstatě každý ráno se stáváš v podstatě s nulou. A to je jedno, jestli už máš zákazníky, o který se staráš, nebo ne, v podstatě stáváš s nulou. A je třeba s tím něco udělat. Ale to není jenom u obchodu, to je u lidí, kteří si převzali kontrolu nad svým životem. Takže pokud jsou tady lidi, kteří říkají, já se nenechám tady vláčet okolnostma, ale já mám pod kontrolou svůj život, no tak ráno stávám z nulu a jdu něco tvořit. A ten den by měl být nádherný díky tomu, že jdu něco tvořit. A honit za plánem, to je jeden pohled, ty s tím plánem nic neuděláš, ten je daný. Jediné, co můžeš změnit, je tvoje interpretace toho plánu nebo tvoje paradigma, jak se na to díváš. Je to nějaký fokus, je to nějaký cíl, kam se snažíš dojít. A nesoustředím se na plán, to je důležitý, soustředím se na tu cestu. Máš ty 100% pod kontrolou, že ten plán splníš? To není možný. Máš 100% pod kontrolou, že uděláš všechny kroky a na ně se budeš maximálně soustředit k tomu, abys ten plán splnil. Je vždycky lepší se soustředit vlastně na tu cestu k tomu, protože to máme 100% pod kontrolou, tu aktivitu. To, jestli se zvedneš, jestli zavoláš, co řekneš, jak se vzděláváš, jak si zdal zpětnou vazbu z té zkoušky. To máš 100% pod kontrolou, tak na to se soustřeď. A ten plán, nebo respektive to plnění toho plánu, přichází vždycky samo sebou. Přeju ti hodně štěstí a vydrž pozici obchodníka. Takže na závěr bych rád připomenul, jak vypadá knížka o vedení týmu. Dobrá zpráva je, že v té knížce je všechno, úplně všechno o vedení týmu. Nechal jsem se trošičku unést, takže bude trošičku větší ta knížka. A to, že tohle je teda vytištěný jenom na jednu stranu, ne na obě, jo. Ale i tak ta knížka bude vlastně dvojnásobná oproti knížce Já nic nechci. Přemýšleli jsme nad tím názvem té knížky, chtěli jsme pokračovat nějakým způsobem v tom názvu sloví nebo v těch názvech, jako jsme měli Já nic nechci. Tak tady ta knížka je transformovaná do toho vedení toho týmu, takže se bude jmenovat Šéfe, oni nic nechtějí. A já pevně doufám, že v tom najdete opravdu všechno, co byste chtěli vědět o vedení týmu, ať už o tom uvažujete, nebo už dokonce vedete, nebo firmy, kde vedete třeba napřímo nějaký obchod. Protože jsem se opravdu snažil tam dát úplně všechno. Knížka jde do tisku, brzo k dispozici, na stránkách se dozvíte, bude se dát koupit. Jelikož je dvojnásobná ta knížka, tak se to samozřejmě nějak projeví na té investici do té knížky, ale to věřím, že zvládnete. Mějte se krásně, ať se vám daří. Ahoj.